Hezký den, zdravím vás z našeho libereckého studia a přináším vám další díl pravidelného 14 deníku z České Lípy. Tentokrát začneme rekonstrukcí regionálního turistického informačního centra. Potom vám ukážeme nový kalendář města a nakonec vás seznámíme s vítězkou prvního ročníku Českolipského výrobku roku. Času není na zbyt, tak pojďme na to. Regionální turistické informační centrum sídlí v budově na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. V minulosti se nijak zvlášť neopravovalo, proto se do jeho rekonstrukce chtělo město pustit co nejdřív. Turistické informační centrum by mělo získat takovou standardní novodobější podobu, která splňuje prostě předpoklady moderních interiérů. Takže jsme se rozhodli tento prostor zrekonstruovat, bude tam jiné uspořádání. Vznikne zde vlastně nový mobiliář, infocentrum dostane nový nábytek, který zpřehlední celý vlastně ten prostor, který možná usnadní práci jak jeho zaměstnankyním, tak i příchozím občanům nebo turistům. Prostor infocentra je vlastně v památkově chráněné zóně, je památkou chráněnou, zapsanou, tudíž je samozřejmě i v rámci schvalovacího procesu byli informováni a vydali stanovisko souhlasné i odbor památkové péče. Tam už se dlouho nezvelebovalo a samozřejmě máme v plánu zlepšit celkový standard služeb, které tam jsou návštěvníkům poskytovány, takže očekáváme, že návštěvníci tam budou chodit ještě radši, než chodí v současné době. Rekonstrukce vyjde město na celkem 2 miliony korun a rozběhnout by se měla v těchto dnech. Během oprav se pak infocentrum přesune do přízemí kulturního domu Krystal. V přízemí pod schody bude vlastně dočasně zřízeno informační centrum po dobu rekonstrukce tady stávajících prostor, ve kterých jsme na náměstí TG Masaryka 2. Otevírací doba zůstává stejná, informačního centra nic se vlastně pro občany ani pro turisty nemění. Zpátky by se měly děvčata z turistického informačního centra přestěhovat na začátku příštího roku. Takže doufejme, že všechny práce poběžejí podle harmonogramu prací, že ta zakázka bude dokončena v termínu a příští rok bude turistické centrum vzhlednější a krásnější. Veškeré informace o přesunu infocentra se pak návštěvníci dozví na webu města nebo na Facebooku. Infocentru ještě chvíli zůstaneme. Kromě různých upomínkových předmětů tam totiž můžete najít i nový stolní kalendář města. Česká Lípa se ale v současné době chlubí i nástěnným kalendářem, který vám teď ukážeme. Česká Lípa vydává různé druhy kalendářů pravidelně. Letos se je ale rozhodla pojmout trošku jinak. Ten kalendář, který byl vlastně zpracován, je tvořen z maleb a skic pana Jaroslava Panáčka nejstaršího a Václava Soukupa, který dodal fotografie. Skici jednotlivých obrazů vlastně zachycují Českou Lípu v 70. letech 20. století. Jsou tam různé části České Lípy, jsou tam nároží našeho krásného náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, je tam Vězeňská ulice, Panská ulička, část Mariánské ulice. Tento kalendář mohou obyvatelé získat pouze jako dárek. Potom ještě máme stojací kalendář, který vlastně je koncipován obdobně a ten bude i ke koupi za 79 korun právě v turistickém informačním centru. Třetím a zároveň posledním tématem je akce s názvem Českolipský výrobek roku, která už zná svého vítěze. My se teď společně podíváme, který z celkem 26 přihlášených to byl. První ročník akce s názvem Českolipský výrobek roku vyhlásilo město letos v dubnu. Hlavním cílem bylo podpořit lokální výrobce. Byli jsme velice překvapeni. Přihlásilo se nám 26 subjektů s celkem 98 výrobky a škála byla obrovská, takže ta práce v porotě byla opravdu náročná. Byla z toho nakonec 5-hodinová směna, než jsme těch 98 výrobků ochutnali, ohmatali, vyzkoušeli. Výrobky pak hodnotila odborná porota, složená nejen ze zástupců různých organizací. V porotě zasedla paní ředitelka zdejšího učiliště, paní Kubátová-Ortová, zasedl tam ředitel střední průmyslové školy pan Veselý, zasedl tam Vítek Černý, fotograf, zasedl tam pan Uhlík, organizátor farmářských trhů a já jako radní za město. Tato porota nakonec vybrala 3 vítěze v kategorii řemesla, textil a potraviny.
Absolutní vítězkou se pak stala Michaela Bílková s jahodovou marmeládou s bezinkovým květem. Všechny porotce, jak jsem slyšela, bohužel jsem v porotě nemohla zasednout z časových důvodů, ale všechny omámila, okouzlila a opravdu vyhrála. Mám z ocenění obrovskou radost, nečekala jsem, že bych mohla v takové konkurenci obstát a třešničkou na dortu je, že jsem vyhrála v České Lípě, odkud jsem. Získala plaketu, získala 20 000 korun a získala vlastně nálepky s logem Výrobek roku 2019. Vítězce samozřejmě gratulujeme. Mně už teď nezbývá, než se s vámi rozloučit a pozvat vás k dalšímu dílu Českolipského magazínu opět za 14 dní. Na viděnou.